Martina Mikulášková vyhrála o uplynulém víkendu cyklokrosové mistrovství republiky. Ve středu podepsala dvouletou smlouvu s táborským cyklotýmem. Nabídli mi tady nejlepší podmínky. Je to vlastně i díky tomu, že tady bude vlastně mistrovství Evropy v roce 2017. 22-letá cyklokrosařka vybojovala už svůj třetí titul. Na tiskovce v Táboře si oblékla mistrovský dres. Po senzačním triumfu v něm znovu spala. Vzniklo to tak, že jsem před závodem mamce řekla, že když ho vyhraju, tak v něm snad budu spát. No a od té doby se to vlastně stalo naším pravidlem. Táborský cyklotým ulovil výraznou posilu. Mikulášková je velkou cyklokrosovou nadějí. Tak impulzem jednoznačně bylo to, že jsme dostali předělený mistrovství Evropy 2017. S Martinou se Jihočeši dohodli už před šampionátem. Táborský tým pro ně měl svůj klubový dres. Mikulášková jim ale vítězstvím zamotala hlavu. V sobotu se stala mistryně republiky, takže veškeré oblečení musíme předělávat. Táborská firma to ale včas zvládla. Angažování Martiny potěšilo i starostu města. Mám z toho radost a ono se to projeví určitě i v návštěvnosti těch závodů. Tábor proto buduje. Vedle Mikuláškové v něm nechybí mladá Celestína Součková a velká naděje Denisa Lukešová. Letos vybojovala třetí místo v českém poháru. Myslím, že s Martinou budeme vycházet dobře a myslím, že to bude v pohodě. Táborský cyklotým vytvoří svým závodnicím výborné podmínky pro přípravu i díky hlavnímu partnerovi. Jsme rádi, že právě tady v Táboře vznikl nový ženský tým a jsme přesvědčeni, že tento tým má potenciál navázat na úspěchy svých mužských kolegů. Mikuláškovou čeká za necelé 3 týdny mistrovství světa v belgickém Coldru. Hlavním cílem pro ní ale bude mistrovství Evropy v Táboře v roce 2017. Myslím vlastně na metu nejvyšší. Je to trať, která mi tady sedí. Vlastně bude to, dá se říct, moje domácí trať a já tomu vlastně podřídím veškerou svoji přípravu. Petra Baluga potěšilo, že je Martina vítězným typem. V listopadu 2017 by mohla v Táboře zazářit. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.